bychom vás chtěli jménem 9. třídy přivítat na školní akademii roku 2017. Také bych ráda poděkovala našemu velkému sboru pod vedením paní učitelky Kudláčové za to, jak krásně nám v akademii zahájili. I já vám přeji krásné odpoledne. Ještě než začneme, rád bych vás poprosil, abyste stišili své mobilní telefony a hlídali své děti v době vystoupení. A já myslím, že jsme na nic nezapomněli a můžeme si rovnou pozvat naše první vystoupení. Jako první se nám představí naši nejmenší, a to naši jasiči v podání školkánů. Taneček společně nacvičili s paní učitelkou Dagmar Masarovičovou. A my nejsme jasiči, my jsme popeláři.